Ahoj, děti. Na straně 51 jsme se propočítali ke čtvrtému cvičení, což je cvičení, kterým procvičíte ty příklady ze třetího cvičení. Tak, vy se do toho pustíte za chvíli samostatně, ale nejdříve několik příkladů na rozpočítání se. Tak pojďte na to. 65 minus 5? 60.

Tak to by stačilo. No a nyní, prosím, přerušte video a samostatně vyřešte. Výborně, máme hotovo. Připomeneme si zadání. Počítej výsledky příkladů, které obsahují 9 desítek vybarvy žlutě. Tak pojďme na řešení. Nejdříve výsledky po sloupečcích. 70, 80, 90, 60, 70, 80, 70, 80, 90, 90, 80, 70 a poslední sloupeček 60, 70, 80. Co jste vybarvovali žlutě? Ano, čísla, která obsahují 9 desítek. Takže to tady bylo třikrát a pouze číslo 90. Máte? Velká gratulace! Tak jdeme na závěrečné cvičení.